Co všechno v dnešním díle uvidíte? A začneme hrát nostalgická hudba Zekir. Tady ta lampa tady nesedí. Tak čo, teď je tady Ken, Michal a Zekir. Čauče. A vítáme vás u dalšího Let's Buildu. A co, dneska začneme nový projekt, a co je to za projekt? Hobbití dom. Je, tady už to bude nás vidíte, a teďka jsme tady malinko hráli za kamerou, tady Zekir teďka před natáčením tady zarovnal trošku ten kopec a pak jsme zarovnali tam trošku tu vodu, co tady tekla ještě po Zakariusovi, teďka před natáčením. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 24. ledna, teďka je 4. odpoledne. Tak stopky běží, za kterou koukám ničí sloup. Myslím, no, je taky tady to, že to vymyslel Zakarius tady ten projekt, mám pocit. Tak Zekir, jak to bude? Jak to bude, co to bude? Proč to bude? Tak dvere, my jsem tam byl. Jestli ty to. A dohodli jsme se, že dneska budeme dělat věnek, no ta venek, a v příštím díle budeme dělat vnitřek. Co ty na to? No. Tak jo. Tak zvonku tu toho až to bude na nebude. Takže myslím, že jsme se třeba dneska mohli předvykopat, jak to bude. No. Počkej, jak to bude. Chodí tak například. Co tady tu zbavit, tady těch semínek? Tak co? Takhle? Tak, ještě to by se nahradil. No a ty dvě roboty je to, a v skorti je to. Možná tady ty ať trošku sedí kontrastně. Ale museli to ještě jakoby zabudovat do toho rohu, že? Tady bude tak nás dělali to jako by přímo v tom rohu, no. To je jedno. Už to je. To tam posunil. Tak to jsi nemusel bourat, to byl jenom takový můj nápad. Nebo to zakomponovat dno úplně ještě. Je to tak. Jo. Aha. Má to by to bylo posunutý ještě? Ne. Dobré, takhle. A cestičku? A ještě... Co tady udělat most? Odtud. No tak moje svrhu dáma ze svou stempu. Já? No. Akorát že jak, ono to není přesně naproti, sakra. To je trošku šikovné. Ten most může jít tu, ale tě opojí cesta. Jasně. Tak v tom případě se tady potřeba ještě trošku zbavit ty trávy. Já se vrhněme ten design tohto. OK. Tak byl by jsem tam toto ještě tak. No, výborně. A je to možná pryč. Možná ještě tady trošku to poleju, boom. Tak. A je to pryč, nice. Co myslíš takto? Káš. Jo, pěkný, dobrý. Je jedno, z čeho ten most bude. Z jakýho matraše. Tak robil bych klasiku, ne? Což je? Tak to naše. To je náš design. Tak já jsem zjistil, ten náš design. Jasně, takhle. Takže budu potřebovat. Počkej, je to vlastně tu druhou ruku, ne? To F-ko, takže můžu si nechat to. Tohle. Tohle. A tohle. No. Tak, a já můžu přes... Aže. Toto. A. Kolik je to široký ta cesta vždycky? Ona je... 1, 2, 3, 4 a dva kvarce po stranách, takže to bude... Když tady budou ty kvarce, tak to. 1, 2, 3, 4... Čili to bude až tady ten kvarc potom, tak. Tak. A tak to.
Jasně. No, bude to celkem sranda. Tak já jdem robiť to začátek ku chodbom, tak zatím to nechoď. My se tu jdeme hrát s designem. OK. Který už mám nějak tak chváme. Jo, a tady nevím, proč chodí není tam popravdě kvarc. Když tam má být kvarc, tak. Ať to tady sedí. A tady to samý. Když tady být není kvarc. Tak. Štule, tak dobře. Teď budu ještě dát kvarc tady pod to. Aha. Co? No to je nízký kopec, to potom dorobím. Nevadí. Já se zprokopal. Tu. A nechu to. Tak tu. Oni, pozeraj. To je jeden nebo dva bloky, takže... No tak to zahodím. Tak já mám to zahodit já. Tak potom, když to uvidíš už, teraz ještě ne. Teraz to ještě nechoď. Proč ne? Chcem vidět, aby si viděl, trošku to bude trošku hotové. Ten design, co chcem. Tak? Tak. Počkej, jak je někdo přišel, či já jdu otevřít, jo? OK. Jsem tu. Tak se pojď pozrieť. Počkej, vydělám kvarc. Tak, tak, už jdu. No. Pojď se schod. No, pěkný. Takhle to bude po celým. No. Tak jo, tak můžeš pokračovat. OK. Budu mě zajímalo, proč tady není kvarc pod tím sklo. To tam píská. No, ta. Mikrovlnka. No. No, asi to, že má prachovou žárovku. To je to tu. Já. Tak. Dávaj. Tak to, dobré. Tak. A dobře, tady už to bude. Juky má zase bude. Klasika. Taky jsi tu? Tam. OK. Já dám den. Počkat, tady jsem ho mohl nechat, tady. Tak, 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 tak. Co počítáš? Jak? No to slyším. Hmm.
No, tak to. Tak. Zergut. Jo? Můžu se jít podívat? Tak, jak je ostatním ještě. Tak, a tu nám tímto jsem ty váze, tu bude muset zaházet do skopce, potom, keď tu chce trošku. Ukáž. No. Hej, já to robím schody dole. Takže za to tady to všechno budeš bourat. Ach jo. No, tak tam mě jako... Je tam mě kopec. Konec kopce, došel mi kopec, no. Došel mi kopec. No, jsme si možná mohli před natáčením ověřit, jestli to vyjde. To už je jedno. No. Pro příště budeme vidět, až budeme stavět něco v podzemí. A, začneme hrát nostalgická hudba Zekir. Jo, ale tady ta mapa tady nesedí. Co teďka děláš teda? Tak ty schody to jako níž. Jo. Zpřelka, kam on to vlastně vyjde. Budeš moci pát na ten most. Zergut. Říkám pak. Já jsem dělal taky nás. Kvarci teďka, takže hop. Takhle tam může být navedený. Lásko, to bylo už potřeba jen tak, nebudu dostat. Ještě tu potom tuto lampu, nevím, asi urob, nebo to dám. Kterou lampu, počkej? Rožnič. Nic to bude hrát s tom, ta lampa, zapřeč. Jo. Aby to tam čtyři boky, tak by tam trošku sedělo. A jak teraz je to toto urobím, ty schody dole. Takže tam máš nějakou vodu. Máš? No. S tím si poradíš. Tak to mi nevadí. Ne, já tam až tak nízko ne... No já tam až tak nízko nejedím. Ok, no. Tak, teďka jak on tam má ze kerty nosníky. Třeba tohle bloky. A to jsou bloky, tohle jsou bloky. Tohle to jsou schody, jasně. Šelky jsou 2x1. Aha,
to má dobré. Když bych udělal takhle, tady, dobré, tady, a tu. Tohle tu. Spálej schodí, schodí. Co? Kvarcový. Segra pěkně zpívá. Tak je. Slyšíš? A on má zase mute. Kýr. Tak odpovídej, ne? No. Už není. Co není? Jsem spacifikoval. Ach jo. Teď to tak šlo. Kopírat ještě bude. A to nebylo zase tak slyšet. A trošku jo? Tohle je tam zase blbosti, to pípá jeba v kuse. Co máš na šát pípání? Ting ting ting. Je propnutý. Že je to baví. Asi jo, jak by to nedělala. Také hry. Pět. Celé mobilové hrať hry. Jsem dlouho nehrál. A jině budem. Co pak, jak se setí? Co od toho, že to jsou úplně mluvnosti? Co nemusí? Jsem Talking Tomat debilný Marina. Jsem vražděl. Já to znám, neboje. Hej, o čem mluvíš? Taky, jakou se mám dělat cestu? Čo? Jakou? Na cestu já už vím. Cestu nechaj na mě. Tak. Tak. Tak je to nějaké 24 torč. Tak hodně mám torč. Sem, sem, a sem, a sem. Dám ještě aj sem. Jdeme to sem. Co bych zkusil udělat? Jedna devítkovou cestu taky. No, ale to v pláně aj. A ne tak původ, ale... No, ne presně tak, já jsem to chtěl mít trošku jinak ještě. Jak? No, takhle jsem robil prostě ten gravel a tak. Gravel? Gravel to kobol a také. Jasně. To střídání. Toto jsem chcel. Tak mám to zkusit? Tak můžeš, ale nezaručím to, že to budem přerábět potom. A koukej, tak já to nechám na tobě. Já jdu ještě dělat osvětlení. Okay.
osvětlení mostu. Jakože chceš, tak se můžeš i pojat na most. Už bude. Tak já to chcem do toho dokopat. Trošičky stám takto. Zergut. Tak. No a když dám na chvilku noc? No, mě to je jedno. To si pojďme, to bude svítit. Já jsem tak pod zemí. Čili v další bude tady. Tak. Teď bych dal další. Sem. Já jsem už potekne. To je takhle. Co, jak to vypadá? Zekir. Co, kobr? Čekaj, to tak bude. A to vlastně, to můžeme být nové místnosti. To je ještě jedna. 1, 2, 3, 4. Hop, 1, 2. 3, 4, hop. A ještě 1, 2, 3, 4, hop. Tři. Bez čeho? Tak jo, tak taky za chvilku bude konec. Máme 21 minut, tak. Karen, jsi. Jsi to však dostaneš příště, nebo jak to bude? Tak já to ještě rodím do koberec. Máš bez pozřet například, když chceš. Já hnedka už to udělám poslední lampu. To vidím, já hore pozřet se. Dobrý, hotovo. To počkej, nechaj ještě noc. No. Ty ty na to? Nice. A pak se jíš tak faka. Co myslíš? Ty nosníky dva stačí, ne? Tak jo, tak já jsem už tak ještě mrknul na to. Kahoš? No. Pěkný. Povedlo se ti to. Takový bude design po celým? Tenhle ten styl? No. Tak jo. Ještě tak pojď. Počkej, já to nevětším. Ještě to bys hledal tak. Já to vypnu. Aha, to nemá příkazech, tak já to napíšu. Počkej. Ty stav. Tak, už se to brzy vypne. Můžu už dát den? No. Tak, taky ukončíme to. 22 minut, teďka budu se na chvilku jít. Tak, jak to ukončíme? Takhle třeba koukat, to je vidět chrát aspoň trošku. Tak to. To například. Je? To vypadá tam pěkně v tom kopci. Tak jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rádi se vaše věci přečteme. Příští díl tady v tomhle se budeme pokračovat, na kdy to ještě jako vidíš dílu? Tak možná ještě jeden nebo dvě. Ok, a potom World Tour, co? No. Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.